Volavka byla chycená do nastražený čeles, který se nachází v rybníce uprostřed návsi. A provázek je nějaká šňůra ze stanu. Oni volavky útočí na obličej. Dobrý, děkuji. Další případ na Tachovsku, kdy vlastně pytlák použil železa, do kterých se chytila volavka. Bylo to jak v prvním případě, tak to bylo i v tomto případě. Tato volavka má tu šanci, že bude dál žít, ale zůstává trvalým handicapem u nás v záchranné stanici. Super.